Kovy jsou fascinující. Přibližně 3/4 všech známých chemických prvků jsou kovy. Co se vám pod tímto slovem vybaví? Heavy metalová hudba? Svazování? Možná si vzpomenete na železo nebo olovo v půdě a v horninách. Možná jste slyšeli, že půda kontaminovaná kovy a jejich těžba škodí zemědělství. V Evropě se však potenciálně škodlivé kovy do půdy dostávají díky samotnému zemědělství prostřednictvím hnojiv a pesticidů. Ale spojíte si kovy s rostlinami? Bez malých množství různých kovů by rostliny prostě nerostly. A věděli jste, že kovy jsou nezbytné také pro naše zdraví? Bez nich bychom nepřežili. Stopová množství mnohých kovů, jako je měď, železo, mangan, nikl, molybden a zinek, jsou pro všechny organismy nezbytná. V rostlinách jsou kovy zapotřebí pro správnou funkci bílkovin, včetně enzymů. Bez nich by nefungovala fotosyntéza a většina metabolických procesů, a tím ani růst a rozmnožování. Na rozdíl od vitamínů si rostliny nedokáží kovy vyrobit, ale získávají je z okolního prostředí. Pokud rostliny nepřijímají dostatečné množství kovů, nastává problém. Například 30% zemědělské půdy je zásadité a dostupnost kovů může být v těchto podmínkách omezená. To vede ke ztrátám na úrodě a nižší nutriční hodnotě pěstovaných plodin. I nezbytné kovy se mohou stát toxickými, pokud jich rostliny přijímají příliš mnoho. Zpomalují metabolismus rostlin. Často působí nerovnováhu mezi volnými radikály a antioxidanty a mění normální růst rostlin. Jiné kovy, například rtuť, olovo a kadmium, nemají v rostlinách žádnou základní biologickou funkci a mohou být také toxické. Lidská strava s nedostatkem mikroživin negativně ovlivňuje celý metabolismus a tím i náš růst, vnímání a imunitu. Přibližně 1/3 světové populace je vystavena vysokému riziku nedostatku zinku nebo železa, zejména v rozvojových oblastech s převahou obilnin ve stravě. Na druhou stranu jsou některé kovy ve vysokých koncentracích toxické. Nadměrný přísun stopových kovů může způsobit rakovinu, poškodit nervový systém nebo narušit funkci mnoha životně důležitých orgánů. Díky projektu COST financovanému Evropskou unií vznikla v roce 2020 síť Plant Metals. Ta zkoumá, jak se rostliny vyrovnávají s kovy. V současné době má Plant Metals více než 200 členů z 41 zemí, z nichž 32 je členy projektu COST. Plant Metals propojuje akademickou sféru, průmysl a veřejnost, ale zahrnuje také vzdělávání mladých vědců. Výsledky spolupráce jsou šířeny nejen jako články ve vědeckých časopisech, ale také prostřednictvím knihy pro děti, sociálních médií, zemědělských veletrhů, našich webových stránek a YouTube kanálu. Výzkum kovů v rostlinách začíná odběrem vzorků na poli nebo ve sklenicích. Vzorky rostlin jsou odebírány z různých prostředí, například ze zemědělských lokalit, z vodních systémů, těžebních lokalit, hor, stromů a ze zařízení pro pěstování rostlin. Výzkumní pracovníci sítě Plant Metals odebírají vzorky půdy ke zkoumání její úrodnosti a kontaminace. Za účelem studia metabolismu rostlin odebírají také různé rostlinné orgány, jako jsou listy, kořeny či míza rostlin. V laboratoři můžeme k měření koncentrace kovů v rostlinách použít mnoho způsobů.
Výsledky nám napoví, zda má rostlina kovů akorát, nebo zda trpí jejich nedostatkem či nadbytkem. Nejdůležitější moderní kvantifikační technikou je hmotnostní spektrometrie ICP-MS. Při ní je vzorek ionizován v plazmatu a poté jsou ionty kovů odděleny podle své hmotnosti pomocí elektrického a magnetického pole. Ionty dopadnou na senzor a tak vznikne elektrický signál. Intenzita signálu generovaného atomy kovů je úměrná koncentraci kovu v rostlinném vzorku. Tímto způsobem lze vypočítat jeho celkovou koncentraci ve vzorku. K lokalizaci kovů v rostlinných tkáních a buňkách se používají vizualizační techniky, jako je mikroskopické zobrazování rentgenové fluorescence, takzvané mikro-XRF. Rozmístění kovu často přímo souvisí s tím, jak se rostlina vyrovnává s jeho nevhodným množstvím. Přístroj využívá rentgenové světlo, abychom kovy viděli. Důležité informace poskytuje také pohled na chemické partnery kovu. Takový pohled nabízí synchrotronová rentgenová absorpční spektroskopie a LC-ICP-MS. V každodenním životě můžeme někdy pouhým okem rozlišit, na co se kov váže. Například můžeme odlišit čisté železo od železa s partnerským atomem kyslíku, tedy rzí. Na podobném principu funguje měření absorpce rentgenového záření, díky kterému zjišťujeme, zda je kov osamocený nebo zda reaguje s okolními atomy, například s bílkovinami. K identifikaci proteinů se používá kapalinová chromatografie propojená s přístrojem ICP-MS. Tak se oddělí jednotlivé složky a můžeme zjistit, na které proteiny jsou kovy vázány. Všechny tyto informace nám pak pomohou určit, k jakému účelu může přítomnost kovu v rostlině sloužit. Jak nedostatek nebo nadbytek stopových kovů ovlivňuje metabolismus rostlin, zjistíme s měřením jeho klíčových kroků. Vhodnou metodou je studium změn světla, které rostliny produkují jako takzvanou fluorescenci. Vidíme tedy, kde v listu došlo k poškození. Měříme také uvolňování a příjem oxidu uhličitého. Tento plyn si možná pamatujete v souvislosti s globálním oteplováním. Můžeme změřit, kolik oxidu uhličitého rostliny spotřebují nebo vydechnou v závislosti na stavu jejich metabolismu. Používáme i genetické postupy, jako je určování množství mRNA pomocí technik PCR. Ty nám pomáhají identifikovat geny, které kódují proteiny zodpovědné za transport stopových kovů do kořenů, jejich přesun do dalších rostlinných orgánů a jejich využití v metabolismu. Pomocí těchto technik zjišťujeme, jak rostliny zvládají zajistit dostatečný přísun kovů v měnícím se prostředí. Cílem výzkumu sítě Plant Metals je lépe porozumět tomu, jak rostliny kovy přijímají a využívají a jak se vyrovnávají s jejich nedostatkem nebo nadbytkem. Tím přispějeme k lepšímu využití kovů v zemědělství a snížení jejich dopadu na životní prostředí. Výsledky výzkumu lze dále využít pro lepší hodnocení rizik znečištění, pro lepší a k životnímu prostředí šetrnější kontrolu chorob rostlin. V konečném důsledku budeme moci pěstovat výživnější a zdravější plodiny, ale také s pomocí rostlin snadněji dekontaminovat znečištěnou půdu.